Taky jste si toho všimli, přátelé. Vánoce se blíží, čas klidu, pohody, ale hlavně nadělování dárků. Dneska ovšem nebudu rozdávat dárky já, ale Auto Kelly. Dokážeme vám, že Auto Kelly má dárek pro každé auto a že je rychlejší než Ježíšek. Ale nejdřív se tady pořádně porozhlédneme a myslím si, že nebudeme muset ani dlouho pátrat. Jdeme na to, hoši. Ale... Ta vypadá, co? Hele, nešlo by to ještě zalepit jenom třeba, nebo slepit? Ale ani náhodou. Jednu sadu poklic, 16. Dobrý mám. To byl asi slušnej šutr, to vypadá, kdyby pánovi spadl na auto kamenolom. Tak máme tady dalšího, dvojková oktávka, čelní sklo. A tady se ještě jezdí na letních. No to je hezký, to není zrovna dvakrát bezpečí, tady je Emilka. Takže uděláme co? Trnavské zimní pneumatiky 175 na 70. A hele, otevřený nárazík, jsi se ani nevšiml. Ale všim, už je na cestě. Jo, tak tohle to byl fafr, slušný výkon. Dobrý. Jo, tak takovej dárek bych si taky nechal líbit. Vaše auto dostalo dárek, líbí. Tak hezký Vánoce. Děkuji. No to si neděláme legraci, na te. Šťastný a veselý. No jasně, nemáte se. Tak to rozbalíme, ne? No je tam. Vaše auto od Auto Kelly dostalo dárek. Nevybouchne to, to je dárek pro vaše auto tady. Hele, Fordiák bude krásnější teďka v zimě. To máte pravdu. Že jo? No není to skvělé? Auto Kelly má dárek pro každé auto. No a my jdeme nadělovat dál.